Tak, holky. Takhle vypadá houba v čaji. Co je u toho podstatného? No podstatného bude mít tu houbu. Já jsem před lety si ji koupila ve Zdraví výživě, ale asi jsem to taky neuměla, nevěděla jsem co a jak a nic z toho nebylo. Ale tentokrát mi houbu dala jedna hodná Radka. Když já jsem se tomu dlouho bránila, že už mi více holek nabízelo, že si vlastně můžu dělat svoji kombuchu, přivědělo, že ji beru od Magu, ale já jsem nechtěla, byla jsem asi na to líná a od Magu mi chutnala. No ale tahle Radka mi to nějak hezky podala a my jsme s Léňou pro houbu dojeli. Dostali jsme houbu, pokyny, jak se o ní starat a vlastně to asi klaplo. Když to ukážu tady na té houbě. Tady jsem nenaplnila vlastně čajem až po okraj, protože ta houba byla slabší a já si ji chci rozmnožit, takže jsem zvolila asi možná adekvátní množství vody. Takže hleďte se, dostanete houbu, což je třeba, prostě by bylo tohle z toho. To byste dostali a teď co s tím? Řeknete tomu pohádku, seznámíte se, houba se seznámí s váma, Léňa vždycky večer vypráví kombuchám pohádku od Walt Disneyho, včera to byla Sněhurka. Musíte jí dát výživu a ona žije z čaje a z cukru, což znamená, že je dobrý zvolit fajn množství vody a toho cukru. Nám bylo poraděno, šikovná Radka nám poradila, že by bylo fajn použít 2,5 litru vody, 10 gramů čaje a myslím si, že 180 gramů cukru. Já už ten cukr si tam dávám od oka a jinak, protože nejedu v 2,5 litrech, ale třeba tady je tekutiny víc, plus mám ještě jeden větší okurkáč nebo demižon. Takhle ji dám do okurkáče nebo prostě do nějaké sklenice. Nejlepší jsou asi takový ty klasický, jako je tady ten okurkáč. Počkejte, já to sundám. Klasický okurkáč, ale já jsem si v Tesco koupila fermentační nádoby větší. Tady tam měla takový speciálně ještě tlakový víko a tady je vlastně ten styl, ale nakonec v tom nefermentuju tu druhou fermentaci, probíhá v tom jenom ta první a ta je otevřená. Já si myslím, že už nás to slyší mluvit. A kombucha bubla. Ne, teď nezabublala. Koukneme tady na tu druhou, teď jsem se odbočila od tématu. Jo, ta nám hezky povídá. Reagujou na můj hlas, to je jasný. Kdo pozoruje rybičky, my kombuchu. Tak, houbu hodíme do nálevu, no a já už ji potom nechávám být. Občas ochutnávám, já mám k tomu brčko plastový, ona nemá ráda kov, takže plastovým brčkem ochutnám, ale tím, že už teďkon vím, jak se jí to tady u nás líbí, tak ani není potřeba to ochutnávat. Já osobně fermentuju 7 dní, já v tom mám ráda štábní kulturu, takže já jdu vždycky od neděle do neděle. Vždycky v neděli, od neděle do neděle probíhá první fermentace, jak jsme si tam s holkama psali, takové to F1. V tu neděli ochutnám. Samozřejmě, když vy začínáte, ochutnáváte průběžně. Určitě bych ten týden tu kombuchu nechala fermentovat, ale ono vždycky záleží prostě na tom, jakou chcete chuť, kolik máte množství tekutiny a jak velkou tu houbu máte. Jo? Ona samozřejmě, čím víc houby tam bude, tím to bude rychleji pracovat. A ta chuť může být různá, může být sladká, nebo naopak ona bude víc taková octová. Nám třeba ta octová vůbec nevadí, někomu třeba jo. Záleží, ochutnáváte. Podstatný je nechat jí v teple, nebo v teple, já nevím, my doma můžeme mít třeba 23, já ji mám v kuchyni, kde máme vyhřívanou podlahu, takže si myslím, že je tam teplo a to se jí možná i líbí. Plus vlastně jakoby nekroutit s ní, nemíchat jí, jo, vůbec na ní nešahat rukama špinavýma nebo špinavýma z normálního použití, určitě vždycky čistou rukou, ale to si zase řekneme v dalším videu, já to točím tak jako na přeskáčku, jak mám čas a bych měla co nejvíc pro vás informací. Pak vám i tu houbu ukážu v ruce. Takže máme houbu, dáme ji do nálevu. Vy můžete začít tak 2,5 litru, 10 gramů čaje a 180 gramů cukru. Jaký čaj? Zkuste si, já jsem taky zkoušela. Já se úplně jako přiznám, že vám neřeknu čaj, ze kterého to dělám, protože to si myslím, že je i moje takovéto gro a proč je ta kombucha tak dobrá. A to si možná to tajemství chci ponechat. Samozřejmě jsme zkoušeli hodně čajů, zelený, černý. Záleží.
Musíte prostě zkoušet, ochutnávat. My jsme takhle vlastně od srpna zkoušeli a až teď jsme to, já nevím, je to měsíc zpátky, nějak vychytali. Nechávám ji tam tedy týden a po týdnu jí sleju. Co znamená slití? Vyndám jí z nádob, vyndám si ji do mističky, což si ukážeme vlastně za chvilku, až já to videa sestříhám. A budeme... Tady Léňa mě miluju, když točím poprvé v životě video a ty se přijdeš podívat. Takže to si pak ukážem, tu houbu, já to vždycky dám do jedné misky všechno, jednou za 14 dní houbu oplachuju. Samozřejmě vždycky dám pokyn Léně, Léňa ví a jde a umyje okurkáče, ty teda umývám pokaždé, vždycky vlastně v tu neděli. No a jednou za 14 dní umyju, má koupání i houba. Jedu v filtrované vodě, máme na vodovodní baterii filtr, protože kombucha nemá ráda chlor. A co si budeme, všichni tu vodu nemáme doma jako žádnou hitparádu, takže doma filtr, je to super. Opláchnu ji, pobavíme se spolu, jak se kombucha měla. No a pak už ten, já tomu říkám výpek, vlastně tohle, co mám, tak já jdu nalejvat do lahviček, ve kterých mám připravené ovoce. Teď jsem si, protože dneska je pátek, tak jsem si připravila na neděli, já mám v tom takovou prostě radost, takže už tady mám připravené lahvičky, do kterých budu dělat, nebo ve kterých bude probíhat ta druhá fermentace. Já mám i speciální skřínku na sklo. Mám tam několik těch lahviček, protože vždycky podle toho, co a jak a pro koho budu kombuchu dělat, tak vybírám lahvičky. Vezmu lahvičku a do ní dám ovoce podle chuti, samozřejmě i zelenina, to jsem ještě neskoušela, mám to v plánu, ale ještě prostě jsem se k tomu nějak dostala, teď jsem zkoušela teprve všechny druhy nebo další druhy ovoce, co by šly, co půjdou a jak budou reagovat. To mám taky vlastně video. K tomu pak udělám, nějak to sestříhám, prostě víte, že jsem úplný like, že tohle dělám jenom kvůli vám a pro vás, jo. No a to je k tomu asi všechno. Houba nám tady pořád povídá, snad to kamera zabere, no zabere. Skvělý, já miluju prostě, když bubla je vidět, že to pracuje. Strašně si mi líbí ta čistota. Mně se líbí, jak ta houba roste, je bílá, není prostě hnědá nebo černá. Samozřejmě je to určitě o tom, aby to třeba nechytlo plíseň, i když si myslím, že to už by musel být člověk asi velká špindíra, aby to tu plíseň chytlo. Říká se, že je i dobrý nechat tu kombuchu třeba někdy fermentovat 14 dní, tu houbu. Ona jak hodně odtovatí, tak tím se i pročistí. Takže to taky dělám. Určitě je fajn, kdyby vám houbu někdo dal. Já osobně houby na dávání nemám, protože zatím mi vyhovuje, jak mi roste a já některou tu starší třeba už vyhodím. Oni říkají, že ta základní, ta první vydrží třeba půl roku, ale já už jakoby poznám, jakou bych ji chtěla, takže někdy vyhodím a někdy prostě ji tam nechám, takže volnou nemám a když pak je, když se udělá, tak moje mamina mi v tom pomáhá a má vlastně ještě svoje okurkáče taky, takže zatím jdeme takovouhle rodinnou farmu, mrkneme na to ze zhora. To, co tady vlastně vidíte, to není plíseň nebo něco, takhle prostě ta houba roste. Mrkneme tady. Tady vidíte takovej ten hnědej víte co? Tu díru, teď si nemůžu vzpomenout. Ale to není zase, jo, to není žádná plíseň, nic, to je jenom starší houba. A ona, jak se nabalí tím čajem, někdy mi tam zůstanou i nějaká ta zrnka toho čaje, tak chodí takovouhle barvu. Čekejte, ještě pomůžu kameře. Jo, teď. No, není to pro všechny. Asi se to ne každému bude líbit. Tak. Ještě koukneme na tuhle, ať vidíte. Tahle je jako nejnovější a tam prostě vidíte úplně tu bělost, prostě, že fakt je jako nová, roste. Tady ta houba, tady ze zhora, tak to bych řekla, že je asi ta prapůvodní, nebo jeden ze starších modelů a tady už pak ze spoda vidíte. Ještě než otočím, ale já jí nechci nic kazit. Jak to takhle vypadá. Fakt se mi líbí ta čistota, líbí se mi ta čistota toho čaje a toho všeho kolem. No se prý říká, že kombucha roste dobře v pozitivní rodině, takže já doufám,
proto se ji u nás tak dobře daří. Tak a pak budeme zase pokračovat v dalším videu. Na to se stříhám, to bude veselý. Tady jsem vám chtěla ještě natočit a ukázat můj větší demižon. A vlastně, abyste si prohlídli tu houbu, jak vypadá. Protože v tomhle se jí asi úplně hodně líbí. A ta houba je v tom fakt strašně hezká. Kdo už s tou houbou umíte pracovat a už jste ji někdy viděl, tak hele, ta je prostě bez chybičky. Tam musím vyzjistit, co se týdle líbí a děje. Tady pravděpodobně Léňa vypráví asi hezkou pohádku, nebo ten demižon je vidět, že ho dobře myje. Což je blbost, ona myje všechny stejně správně určitě. Tak jenom byste věděli, jak by to mohlo vypadat. Já si myslím, že to je hezký, nebo hezký pro nás, komu se to líbí. Komu ne, tak samozřejmě na tohle vůbec koukat nebude, takže to beru jako, že dobrý. Tak jenom byste věděli. Tak, takhle mám připravený lahvičky, které budu plnit. Vždycky v tom mám nějakou, jak já říkám, štábní kulturu, že prostě třeba dvě udělám s jablíčkem a tady dvě udělám třeba s celerem. K tomu pokračuju. V tomhle já dělám, počkejte, se rovnám kameru, dělám čaj. Takže samozřejmě čaj na kuchyňskou váhu. Chci mít 10 gramů čaje. Hodím dovnitř 10 gramů čaje, zalejvám to litrem vody. No a luhuju podle toho, jaký máte čaj. A vlastně v tomhle pro matematičky, jako jsem já, když to máte litr čaje, tak potom do okurkáče, když budete dělat 2,5 litru, tak samozřejmě už přidáte jenom litr a půl. Plus vždycky se k té houbě, nebo teda k tomu novému čaji přidává, já tomu říkám ten výpek, trošičku toho startovacího nápoje nebo té startovací tekutiny z té houby. Takže když vám někdo dá houbu, dám vám ji i s trochou toho čaje, nebo z toho výluhu. Takže to máme takhle, tady budou lahvičky a já jsem si tady už připravila ovoce. Já jsem si namrazila něco z léta, protože jahody z Vraňan ještě, borůvky, ty teda klasika, ty už nemám, ty, co jsme nazbírali, protože ty se hned snědly, ale mám naši mátu, to je perfektní věc namraženou a mám ostružený namražený, který chodím vždycky sbírat na svoje tajné místo. No a pak budu ještě dělat ze zeleného jabka, z červeného. Pro holky, kamarádky mám připravený granátový jabko, aby ochutnali, kiwi a mandarinky. Tak, příprava na druhou fermentaci, lahvičky naplněny. Mám v tom ráda štábní kulturu i v tomhle tom, prostě všude, aby to bylo čistý, ale bohužel tady lahvička, kam dávám granátový jablko, to prostě je peklo a nechci do toho šahat, nechci to oplachovat, nechci to upatlávat ještě víc, takže až se do toho naleje ten výpek z kombuchy, tak to se prostě směje, to je jasný. Tak vždycky se snažím třeba dělat 2 lahvičky, 3 lahvičky od každého modelu a tak nějak po různu si s tím hrát. Dobrý na fermentaci je jabko, to prostě nikdy nesklame, akorát vždycky je potřeba si vyzkoušet a zjistit poměr, jo, kolik tam toho dávat. Já vám na to neumím dát odpověď, kolik, já nevím. Já prostě pocitově už co mám zkoušeno, protože nechci, aby jsme to otevřeli nebo kdokoliv jiný a všechno jako půl obsahu toho mu vyběhlo ven. Někdy je fajn to otvírat nad dřezem a dávat pod to mističku, abyste si to když tak chytli. Ale ráda bych, aby prostě se to otevřelo krásně, to ovoce vyjelo nahoru, zabublalo to, zaperlilo to, ono to pak má chuť jak šáňo a je to fajn. Ale říkám, musíte si to zkusit, musíte si najít kolik čeho, jaký ovoce, jak bublá, jaký fermentuje po různu. No a jak dlouho fermentuju? Já zatím jdu na jistotu a fermentuju 2 dny, ta F2. Což znamená, že 2 dny to nechám na místečku na kuchyni. V teple mně se to líbí, to mít doma. Takže já mám tady prostě takový flíček na to udělaný. Pak se na to chodím dívat a koukat, jak to pracuje a bublá.
Takže 2 dny. Může to být teplé klidně i 3 dny. Můžete si udělat třeba 3 lahvičky, jednu nechat fermentovat, tu druhou fermentaci 1 den, druhou 2 dny, třetí 3 dny, jo, a zkoušet, co bude lepší. No a pak už se to dá do ledničky do chladu, kde to vydrží klidně 10 dní. Tam prostě jediný, co je, aby to nebouchlo, ale zatím se mi to jako nikdy nestalo. Samozřejmě je možné, že skrze víčka to bude tak, jakoby ta fermentace bude tak silná, že to bude i někdy vytýkat. Proto já radši pod to vždycky a všude dávám takhle utěrku, to mě naučila mamina, protože měli jsme novou kuchyň, ono to teď není tolik vidět, ale položili jsme na ní klíčící misky. Přes noc jsme nechali namočeno a klíčit a oni praskli, ta klíčící miska, takže se vylila voda. Takže samozřejmě to bylo, nebo je to ještě, jak to mám říct, nabobtnalý. No a to se vlastně, jak to teklo, tak to zateklo a tady ten pruh, takhle co vidíte, tak to je vlastně taky nabobtnalá deska. Ale neříkejte to mýmu taťkovi, on to asi neví. Neví. Jednou, až si rozhodneme, že budeme chtít jinou kuchyň, mění se to. O nic nejde, jsou horší věci, ne? Takže takhle to vypadá ta druhá fermentace příprava a za chvilku to tam budu lejt.